Čau lidi, vítám vás u dalšího let's playe Shake of Egypt. Tady se mi úplně totálně laglo, takže jste neviděli, jak nás porazili. Neviděli jste, jak jsem spakoval, ale můžu tam pak ještě arénu podzemní, jestli se to neposere. Takže hele, zbraňce tady máme. Podle mě tak trochu na hovno. Taky. Zvýšíme si tohle. Zkusíme si tohle lávu. Ano. Tohle si spláchnout. Abych to dala na tu drž. Tak zítra teda budeme splachovat u našeho let's play. Co tady pokusím by to mohlo být. Na ještě půlnoci udělám takový menší let's play o šířkách. Někdáme si tady tohle. Tak aspoň to brnko vypadlo. Skočit. Toho si koupím. Tam si dělám to přinesla. Ještě jsem sem koupil. No, takže prostě, no, bude hodně, takže si to z dalšího dílu nakoupíme. Teď se mi šipne. Tak. Teď se zvýšíme tohle. Dvakrát tohle. Pojďme si to cechu. A zkusíme nemrtvá. Tentokrát to budeme. Potřeboval bych obrat. V životu mám víc samozřejmě než on, se dá si. To 20. Ale to kritiku musím zvýšit do dalšího let's play. Ale nějakého ajťáka. To napojené samu naleže. Takže uvidíme, co do dalšího. V dalším díle si řekneme, kdy tak nebudu dělat možná například let's playu. A jenom možná můžete, jako můžu říct. Celkově jsem to nechal. Teraz zkusíme to zvýšit, tak to taky stojí ten let's play chvíle za to. No, tak asi se na to vykašleme. Já to jenom takhle zapnu. Ale jenom 4minutový. No tak zkusíme ještě dát do času. No tak nic, vykašlem se na to. Tak čus lidi. Další let's play bude zítra.